Tak, ahoj přátelé, tady je Melanie. Tady je Štěpán ze Síly pro život. My pro vás máme dneska jeden recept na super vitamínový prášek s vysokým obsahem vitamínu C. Je to prášek z šípků. My vám ukážeme, jak se to všechno dělá. Akorát jenom chci vyzdvihnout pár věcí, které ten šípek má prostě opravdu ojedinělý. A to je vysoký obsah vitamínu C, což je celkem známá věc. Potom, co mě opravdu nadchlo, tak je i obsah fosforu. Ve 28 gramech jeho přibližně asi 17 mg, což je prostě velký množství, s tím, že fosfor je velmi důležitá látka společně s vápníkem na podporu nebo růst a pevnost našich kostí, což prostě je samozřejmě potom spojený i s vitamínem D. A velmi důležitá látka na zimu. Proto nám ta příroda prostě to teď na ten podzim prostě všude dává a my bychom toho měli využít. Takže teďka k tomu receptu. Možná ještě krátce já taky něco, že je samozřejmě důležitý, když víme, že jako šípky jako mají takový ty látky vzácný pro nás, aby jsme pak ty šípky jedli i v přírodním stavu, jako znamená nevařené, jako spousta z vás třeba zná šípkový čaj, taky dobrá věc, chutná to dobře, ale z hlediska toho, když chcete ty vitamíny, enzymy a ty vitální látky, to není tak úplně ono. A právě proto máme pro vás připravený nějaký vitariánský recepty, kde fakt jako můžete využít všichni ty látky. Tak už jdeme na ten recept. Já na ten recept používám i ty zbytky z toho, jak jsme minule dělali šípkový med, tak jsem to jenom natírala tady na to. A pak mám další šípky, co ještě neprošly mrazem. Můžete je sušit samozřejmě jinak než v sušičce, já jsem to dneska to dělám tak, ale můžete je samozřejmě sušit i jak obvykle sušíte, jenom dávejte pozor, aby to nebylo nad 42 stupňů. Jo? Tak, tady vidíte různé šípky, jak jsme našli. Jenom vám chci říct, že jsou různý odrudy, ale všichni šípky jsou jedlí. Jo? Tak my jsme třeba našli takový ty opři oranžový a vedle toho i malý, spíš tmavší. Všichni chutnají trošku jinak, ale všichni jsou jedlí, můžete používat všichni, co najdete. Tak já to teďka dám sušit a pak se zase uvidíme. Šípky jsou tedy usušený. My vám teďka ukážeme, co dál s nima. Ano. Tak, tady vidíte, jak to vypadá. Stačilo opravdu to usušit přes noc. Pak jsem si to rozlomila na kousky. To jsou teda ty zbytky z toho šípkového medu. Jo, a to budem teďka zpracovávat dál. Dneska zase používám nádobu na suché věci z Vitamixu. Dám si tam kousky. A rozmixujeme to. Rozmixovala jsem ty kousky. Takhle to vypadá. Jsou tam dobře vidět pecky, ale už i ten náš prášek. Teďka to jenom přesíju tady. Mám čičku. Tak, přátelé, je to mixování, vznikne nám takovýhle krásný prášek. Mm-hmm. A je vidět, že tam nějaký pecky rozmixovaný budou, ale já jsem to už ochutnala, dá se to normálně jíst. Takhle vypadá ještě prostě ten prášek. A já vám klidně ukážu i ty zbytky, co pak dáme na kompost. Tam jsou hlavně pecky. Ani ten Vitamix prostě je nedokázal úplně prostě rozrušit. No je teda, musíme říct, že
i ten náš Vitamix docela měl co dělat, aby, aby to zvládnul. Aby to zvládnul, protože ty usušený šípky jsou opravdu tvrdý a vůbec ta celá pecka prostě hlavně je teda velmi nezdolná, takže... Takže když nemáte Vitamix, tak opatrně, abyste se nesníčili ten mixer s tím, jo, tak uvidíte, jak to zvládne. Tak na co to používáme pak ten prášek? No dáváme ho do smoothie hlavně, určitě se to dá použít i do nějakých třeba kaší jemně. Do myslička ráno Do mysli. Jak už jsme říkali, tak prostě je to bomba vitamínová, hlavně vitamin C, několik vitaminů B je v tom, potom vápník a železo a horčík a fosfor, o kterém už jsem mluvil, takže kdo máte problémy trošku s kostma, tak prostě fosfor je určitě dobrá věc. Hlavně ještě jsem zapomněl, fosfor potřebuje naše tělo na výrobu energie, takže je to určitě super potravina do zimy a prostě do podzimu, kdy jste jako unavený, kdy prostě to slunce chybí a tudíž nám chybí prostě ten motor, který máme v létě prostě úplně jinak nastavený. Teďka asi bych to ještě nepoužívala, teďka se dá sobat krásně ještě venku, ale to v zimě, až to nebude, tak budeme třeba rádi za nějaký zásoby, co máme. Mm-hmm. A krásně v téhle formě vám to krásně vydrží až do příštího roka. To určitě. Tak jo, to bylo všechno. Šípkový superfood, šípková superpotravina do smuzíček, do mysli a tak dále. A my vás zdravíme, jsme rádi, že jste si nás zapli a budeme rádi, když se uvidíme zase dál tady na YouTube, když se objednáte náš kanál, anebo na Facebooku, taky občas něco tam hodíme. Tak jo, mějte se hezky, zdraví vás Štěpán. A Melanie. Ahoj.